Slyšíme se? Slyšíme se? Tady David. Vítejte u podcastu Slyšíme se u speciální edice s podtitulem Každý může změnit svět. Jednou měsíčně vám díky podpoře značky Barbie společně přineseme jeden silný rozhovor, jeden velký příběh, který mění svět. Už tím, že jeho hlavní aktér nebo aktérka je otevřený ke svému okolí, nestydí se o tom tématu mluvit a tím pádem bourá předsudky a mění svět. A dnes to bude Agáta. Slyšíme se. Agáta Ulrichová povoláním letuška a taky holka, co kvůli nemoci Alopeci přišla o vlasy, řasy, obočí a veškeré ochlupení na svém těle, ale nenechala se tím otrávit život. Mám pravdu? Přesně tak. Výborně, tak jsem rád, že jsi přijala pozvání do podcastu, slyšíme se, protože myslím, že právě tvůj příběh a i tvoje ochota sdílet tvůj příběh na sociálních sítích, mluvit o tom v rozhovorech, zúčastnit se různých i projektů preventivních nebo informativních, dokazuje, že každý může změnit svět a navíc ty máš ten příběh ještě okořeněný tím, že vlastně Důležitou roli v celém tom příběhu hraje tvoje povolání, protože to je Dream Job. Pochopil jsem to dobře, že to je to, co jsi vždycky chtěla dělat, být letuškou? Uh, tady je to trošku složitý, protože já jsem vždycky chtěla být buď letuška nebo zdravotní sestra. Hmm, vlastně, když jsem dávala přihlášku na střední, tak jsem zkoušela obě dvě školy, s tím, že jsem se na obě dvě dostala a pak jsem se rozhodovala, jakým směrem se vydám. Nakonec teda jsem si vybrala letectví, celý čtyři roky na střední jsem přemýšlela, jestli jsem neměla být zdravotní sestrou, pak jsem se dostala k lítání a už v tu chvíli to byl dream job, protože jsem zjistila, že jsem si vybrala správně. co tě na tom nejvíc lákalo na tom, na tom létání? No tak samozřejmě uniformy. <laughs> ne, tak, uh, ne, tak, ty uniformy jsou taková klasika, na to se dobře balí chlapy vždycky. Uh, ne, líbilo se mi prostředí letiště, celkově to fascinuje, to, že je to tak obrovský, ale títo. to. A je tam, nějak celkově, já na to s tou zdravotní sestrou to má společného něco, že, že tam člověk nějakým způsobem se stará o komfort a, a pečuje o lidi. Tak práce s lidma v tom hrála uh, taky roli? Uh, práce s lidma mě vždycky bavila, ale tady spíš jsem chtěla vždycky nějak pomáhat nějakým určitým stylem. Takže vždycky jsem se viděla právě takhle nějak nějaké péči o někoho, o něco. Chtěla jsem si zkusit i tímhle směrem, ale tady zase to lítání prostě zvítězilo. No a zároveň se někde v nějakém svém vystoupení říkala, že si se chtěla ve tři hodiny ráno usmívat na ty proti protivní lidi na letišti. Ano, ano, tak samozřejmě trošičku deziluze potom, kolikrát vždycky přijde, protože člověk si to tak jako... Uh, když tu práci dostane, tak si říká, super, teď budu vítat na samý pobyty a samý krásný denní linky a bude to paráda. No a pak přijdu jedna noční, druhá noční, třetí noční, za celý měsíc žádný pobyt, tak člověk už pak jako se začne říkat, ty jo, možná se měla jít na zdravotní sestru. Ale pak zase, jakmile ten pobyt nebo takhle ta denní linka přijde, tak samozřejmě člověk z toho nadšený, kolikrát ty lety bývají hrozně fajn, lidi jsou fajn. A už pak stačí takovéhle maličkosti k tomu, jako aby člověk byl spokojený v té práci a nemusí dostávat pořád neustále pobyty a vidět se v nějakých exotických zemích. No, a tam si myslím, že narážíme na takovou jednu jako otázku, kterou si lidi myslí, a on to asi není pravda. Že když se stanu pilotem nebo letuškou, tak budu objevovat svět. Ale vy tam podle mě v těch lokalitách nemáte úplně prostor na to, abyste cestovali nebo, nebo se mýlím? Jak kdy? Jak kdy? Uh, někdy, uh, tak z 90% lety jsou otočkové, že se letí tam letí se hned zpět. Ale. To je právě to, že jednou za ten čas přijde nějaký pobyt nebo uzavřeme někde kontrakt, kde pak se z naší báze domovské stane vlastně to jiné město a poštěstí se třeba být měsíc někde v zahraničí, třeba v Dubaji, v Tel Avivu, různě. Bývá to opravdu různé, takže člověk se i nakonec podívá. A i třeba za tři dny člověk se stihne projít to město, za dva dny záleží, ale určitě se ten čas tam vždycky nějak najde a pak... Se člověk opravdu podívá na místa, kam by se normálně asi nepodíval. Tolik k tvojí práci, ale my se k ní ještě dostaneme. Já jsem chtěl jenom začít, ne aby jsme rovnou skočili do toho těžkého tématu, které v podstatě jako je těžké, ale zároveň si myslím, že díky tobě ho dost dokážeme odlehčit a přiblížit lidem, tak aby jsme setřeli právě ty předsudky a ty, uh, to tabu, který, uh, který okolo různých uh, nemocí vůbec vlastně se lidi vytvářejí ve svých hlavách, dokud nepoznají někoho osobně. Takže uh, říct jméno, ukázat tváři je vždycky podstatný pro jakoukoliv odlišnost, aby se lidi s ní seznámili. A já jsem úplně chtěl začít tenhle rozhovor otázkou, co dnes ovlivnilo tvoje rozhodování, že jsi, nebo podle čeho jsi dnes vybírala vlasy, ale vy z vás, co posloucháte jenom zvuk a nevidíte i obraz, který vám nabízíme na YouTube, tak byste viděli, že Agáta dneska vlasy nevzala žádný. Takže, ale já tu otázku nechám. Tak když se teda rozhoduješ, jaký vlasy si vezmeš, co, co rozhodnutí ovlivňuje, jaký kroky? Tak, většinou podle toho, co mám na sobě to, jestli jdu takhle, začnu tím, že když se rozhodnu, jestli půjdu bez vlasů, záleží na tom, jestli venku není minus 30. Tím bych asi začala, protože ono přece jenom to trochu hřeje a když je venku pod nulou, tak není úplně dobrý vyrazit si bez vlasů. Uh, určitě si bez vlasů vyrazím, když je plus 30, protože to je zase jako beranice na hlavě a to člověk taky nechce, zbytečně se tím potí a je mnohem příjemnější ty vlasy nemít. A když je přijatelná teplota, tak uh, nebo zima, tak určitě je podle toho, co mám na sobě. Uh, kam jdu? Takže když jdu třeba na koncert, vezmu si dlouhý kudrnatý, zrzavý vlasy, abych ti mohla házet a k tomu se nějak ještě doladím. Uh, když jdu do práce, vezmu si něco samozřejmě, něco dám do drdolu uh, když třeba jedu někam na vodu nebo něco, vezmu si třeba ty krátké vlasy, protože jsou mnohem pohodlnější. Takže většinou podle počasí a podle toho, co mám na sobě. Baví tě tohle chameleonování? Strašně. Jo? To je právě to, co mě na toji alopeci nejvíc baví, že můžu takhle být každý den někdo jiný a zároveň to být pořád já, což mě připadá, že na tom Vlastně hrozně super, že opravdu si můžu, že zatímco ostatní holky kolikrát si vybírají jenom to oblečení, tak já to mám jako módní doplněk a můžu si samozřejmě k tomu vzít šátky nebo jenom si vzít čátek. A je to takový hraní si s tím a to mě na tom fakt asi baví nejvíc. Kolik paruk dneska máš ve svém repertoáru, když to tak řeknu? co se týče těch z pravých vlasů, které jsou samozřejmě lepší, ale dražší, tak těch mám zhruba nějaký čtyři, pět, krátký, dlouhý, blond, zrz. To je taková moje klasika. A ze syntetického vlákna tak to mám takový různý i úlety, když to tak řeknu, že to mám i šedou, mám nějakou hodně dlouhou zrz, právě tu kudrnatou. No, tak ty mám třeba tři, čtyři. Tak jako party varianty. Party varianty, ano, že oni jsou opravdu jenom takový na párty, není to, ty, to syntetický vlákno není úplně příjemný na té hlavě. A když se člověk potí, tak to jako není úplně ideální, takže spíš opravdu jenom takhle jako na party, jenom třeba do divadla, vyrazit si někam. Tak. Mm -hmm. No a když uh, se budeme bavit úplně jakoby technicky, tak uh, tak běžně si myslím, že se paruka vlastně přidělává s na, uh, na spodní vlasy. Když žádné nemáš, tak uh, si paruku nějakým způsobem jako přilepuješ, nebo jak to funguje, aby, uh, aby ti dobře držela a tak? Nasadím a jdu. Nasadíš a jdeš? Tak. Jo? Takže se bojíš <laughs> silného větru, ale. <laughs> uh, ano, tak proto vždycky nosím na ruce gumičku, pro jistotu, dnes ji teda nemám, když nemám vlasy, ale pro jistotu že krát v metru to fouká, tak rychle udělat nějaký drdol nebo cůlík nebo něco, co to přece jenom připevní, ale oni se ty paruky jak dělají na míru, tak se vlastně na krku dají uh, utáhnout, upevnit, aby na té hlavě lépe drželi, takže já je nepřilepuju, ale vím o plnou co je přilepují ale já ne, takže většinou fakt nesadím adu. Ty už dneska, když jsi změnila tu možnost volby a tu možnost proměny v několik jiných žen, které stále zůstávají Agátou Ulrichovou, tak zdá se, že jsi z toho udělala velkou výhodu dneska, že to je, že to je něco, co tě baví, to je na tobě i vidět, když o tom, o tom, mluvíš. A i já, když tě sleduju na sociálních sítích, tak je na tom vidět, že se to užíváš, že dobře se, dobře se na tebe kouká, že, že, říkám, jaký dneska Agáta bude mít vlasy a, a Víc mě teda baví ty kudrnatý, zrzavý, to se přiznám, ty vypadají dobře. Ty mám taky ráda. <laughs> ty patří mezi moje oblíbený, abych to tak řekl. Ale když se teda vrátíme v tom příběhu o pár let zpátky, tak mě by teď zajímalo, jaký byly vůbec tvoje první myšlenky, tvoje první pocity, co jsi zažívala, co se ti honilo hlavou, když jsi vyčesala úplně poprvé větší chomáč vlasů a nebylo to standardní. Mm -hmm. Tak když se to začínalo dít poprvé, tak jsem si říkala, že hod vyčesávám chuchvalce vlasů, že asi teda mi chybí třeba nějaký vitamin nebo něco, ale pak už to začalo být víc a víc, takže jsem navštívila kožní, tam jsem teda začala zjišťovat, protože už se mi začala dělat plešatá kolečka na hlavě, tak to už jsem si říkala, že už asi není úplně v pořádku. A tam mi právě paní doktorka řekla, že se jedná o alopeci. Do té doby jsem vlastně tohle slovo v životě neslyšela, nevěděla, že něco takového existuje. Uh, takže mě paní doktorka s tím seznámila, o co se jedná. Hned jsem si to určitě vyhledala na internetu a zkoušeli jsme nějakou takovou základní léčbu kdy jsem jezdila i obden na injekce B12, které teda zabrali a mě pak vlastně, vlastně začaly zase růst na těch plešatých místech a začalo to dorůstat. No jenže pak to začalo znova. Takže to už pak byly větší a větší chomáče a teď to bylo pak jako ve fázi, že jsem měla někde pár vlásků, nic, pár vlásků, nic a třeba hodně vlásků. Takže to vypadalo tak jako všelijak. No a Tehdy jsem zkoušel ještě různé léčby. A uh, nevím, jestli se tady o tom tu nějak probírat. No, můžeme, samozřejmě. Můžeme. Já si myslím, že to bude lidi zajímat, protože tak uh, asi někde na světě bude někdo, kdo bude mít třeba stejný problém. Tak uh, mm -hmm. já jsem slyšel tvoje vystoupení právě na TEDx x kde jsi říkala, že jedna z hlavních motivací, proč vůbec o tom veřejně mluvíš a proč se za to nestydíš, protože chápu, že pro spoustu lidí může takováhle věc vyvolávat stůt, především u žen, protože mm -hmm. u mužů ta pleška je v podstatě jako dneska i módní trend. Taky znám pár chlapů, který jo, jo, jo nejsou s tím úplně komfortní. Dobře, tak k tomu se ještě dostaneme, ale pojďme se, pojďme se o tom o tom bavit. Tak ty jsi dostávala tu terapii vitamínovou, která to zachraňovala A i přes tu terapii. A... Ta ztráta pokračovala. Ano. Potom vlastně, když jsem dobrá ty B12, tak zase mi začaly vlásky dorůstat, ale pak teda to šlo od znova a to už mi nezabírali ani B12, ani nic, co jsem dostala v lékárně. A. Pak jsem zkoušela. Někdo mi poradil, že by mi mohl pomoct psychoterapeut. Že by to mohlo být jakoby psychosomatický. byla jsem přesně na dvou sezeních, protože nevím, jestli jsem teda měla trošku smůlu na paní doktorku, nebo jestli se mi nějak nesedla, nevím. tam to bylo takový, že jsem z toho byla za první nervózní, bylo to pro mě něco jiného, nechtěla jsem o tom s někým mluvit, protože jsem se za to tehdy ještě styděla a doufala jsem teda, že mi pomůže. Tady bohužel nastalo to, že paní doktorka mě hned poprvé sjela, že jsem přišla dřív, potom, že pořád nechápala, co mám za problém a s čím od ní chci pomoci a já jsem taky nevěděla vlastně, s čím pořádně potřebuji pomoci, protože někdo mi to poradil, já jsem to chtěla vyzkoušet, ale nějak jsme se nesešli. Tak pak jsem zjistila, že vlastně od paní doktorky odcházím ještě víc vyčerpaná, než když jsem k ní přišla a nebyl to pro mě asi úplně nejlepší výběr. Byly nějaké další možnosti, kromě teda vitaminové terapie, hledání té příčiny, protože o tom málo, co jsem o tom načítal před tímhle rozhovorem, tak právě třeba stres nebo psychický stav může být jednou z mnoha příčin, ale ono se vlastně jako moc neví, co to vlastně způsobuje, je to tak? Tak, ono se neví, protože já jsem obešla několik testů, všechny testy mi vyšly v pořádku, což je zase fajn, že jsem zjistila, že jsem vlastně naprosto zdravý člověk, ale pořád to neřešilo můj problém. A zkoušeli jsme všechny možné léčby a pak mě ještě bylo řečeno, že v Královských vinohradech v nemocnici uh, mají přímo nějaké oddělení, kde se zabývají uh, alopecie má růst, vlasů, a podobně. Takže tam jsem taky zkoušela ještě vyhledat pomoc. To už bylo pro mě ale takový, že jsem z toho byla hrozně demotivovaná. Že tam už jsem šla s tím, že mi tam stejně nepomůžou. Ale přece jenom jsem si říkala, že to ještě zkusím a pak, že už to opravdu vzdám. A tam jsem docházela, tam jsem chodila na injekce, které mi taky píchaly, jmenovalo se to, myslím, Defensipron, nebo tak nějak. Ale bylo mi řečeno, že to je nová látka, která není úplně otestovaná, takže neví, jaké jsou vedlejší účinky, ale že to můžeme zkusit, že mají docela dobrou úspěšnost. Defenci bohužel na mě měla takové účinky, že jsem měla byla osypaná, různé vyrážky se mi začaly dělat, a to jsem si zase. Tady byl ten moment, kdy jsem si řekla, že chci být radši pořád zdravý člověk, než zkoušet jako vakcínu, která mi možná pomůže, nebo teda nějakou tu látku ale budu mít plno vedlejších účinků, které nevím, jestli do budoucna mě nějak neohrozí víc než nemít vlasy. Takže tady jsem se rozhodla léčbu přerušit a začala ta fáze s tím směřováním se, protože už jsem z toho opravdu byla hodně unavená. Na internetu jsem, jak si říkal, nenašla nic, co by mě nějak pouzbudilo, co by mi pomohlo a podobně. Ten velký zlom, ale uh, jsem pochopil, že udělala tvoje mamka ano. a uh, ty si popisovala, že, že tě vzala teda s trojkem a mimochodem to právě bylo součástí toho tvého vystoupení na, na TEDx. To byl nejemotivnější okamžik toho vystoupení, kdy jsi si rozplakala, což chápu, že to byl ten přelomový okamžik. <laughs> to ještě pořád u toho. <laughs> jo, a, a proč, proč, to vlastně bylo v tu chvíli tak silný? Ty jsi ještě nebyla připravená na to, že to opravdu povede k úplně holé hlavě. To bylo to, to, co, to co, tam nejvíc rezonovalo, to, co nejvíc bolelo. Přesně tak, protože pořád jsem ještě měla nějakou naději, že to bude lepší, že něco zabere, že přece něco musí zabrat. A co jsem tak pochopila, tak nejsem jediná, kdo má alopeci, tak jsem si říkala, že přece musí být nějaký východisko, přece není možný, abych zůstala bez vlasů. No, jenže jak jsem říkala, že jsem vypadala jak trošku strašidlo, protože jsem vlastně na jedné části hlavy vlasy měla, na druhé ne, tak uh, tehdy za mnou přišla mamka, že jestli bych to nechtěla zkusit schodit celé, s tím, že to třeba ještě doroste že bych mi toho dělala do jedné délky, abych to neměla tak všelijak a třeba se to chytí. No a tehdy právě jsem si sedla v kuchyni na židli a mamka mě vzala s trojkem. Pardon. Hm. Já to, to je, já, to je ne, prostě. Nebylo mým cílem tě tady ne, rozplakat, ne, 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 ale zajímalo mě, jestli v tu chvíli to cítila od mamky jako, jako pomoc nebo jako ne. Já bych určitě. pochopil i jako, že ne, protože to samozřejmě musí být jako složitý tehdy to bylo pro tu hluku fakt hrozný, protože mi už opravdu začínalo být jasný, že žádná ta varianta jiná tam není. A byl to takový ten moment, kdy, kdy mi z toho bylo jako úzko, kdy jsem opravdu už nevěděla kudy kam, nikdo mi neměl jak pomoct a přece jenom jsem si potřeba v té hlavě nějak přenastavit, že to bude dobrý, že se s tím naučím nějak žít, ale tehdy jsem to tak neviděla. A bylo to v tu chvíli já jsem přicházela o tu svoji korunku krásy. Bylo mi 20 let, viděla jsem se, jak budu randit a měla jsem tehdy krásný zrzavý vlasy, na který jsem byla tak jako pyšná a nedocházelo mi, nebo v ten moment mi to právě možná došlo, že o ty vlasy přicházím. A teď se mi v hlavě honilo. Najdu si kluka, budu se klukům líbit bez vlasů. I to, neznám žádnou jinou kamarádku, která by vlasy neměla. Jak to vezme okolí, jak se na to budou tvářit? Takže miliarda věcí v tu chvíli v hlavě. A co kamarádku, v podstatě ne v České republice nebo v našem měřítku nezmáme ani žádnou populární osobnost ženu, která by třeba něčem takovým prošla. Právě. <laughs> Takže tím, že jsem ani nevěděla, jak s tím bojují ostatní, aby mi někdo řekl, tohle je ta cesta, jak se k tomu dostat, začni si pomalu věřit, bude to dobrý, naučí se s tím žít, mě to vlastně tehdy nikdo neřekl. A musela jsem si na to přijít sama, a to na to asi bylo to nejtěžší, tahle cesta. Ale tím si myslím, prochází asi každá slečna, která se s tím setká. No a zpětně, když. Mě, mě vlastně jako zajímá, proč ta vzpomínka vlastně tě pořád i dneska tolik bolí, když na, když na ní vzpomínáš, nebo uh, proč to pořád je, je tak těžký, protože vlastně ve svém životě děláš spoustu věcí, na kterých je jako evidentní, že tenhle ten krok byl klíčový pro to, aby si se posunula dál. A, a zajímá mě, proč je to vlastně pořád to téma nebo ten, ten okamžik tak, tak emotivní, protože ta vzpomínka je nezapomenutelná, je tak silná. Protože je to asi ten moment toho všeho, kdy se člověk, kdy je vlastně člověk mezi tím, že přichází o vlasy, co bude dělat, a mezi tím nemůžeš přece jenom brečet. Musíš něco udělat, musíš se s tím nějak smířit. A je to prostě silný moment, protože doteďka se vidím jako tu 20 letou holku, co sedí na té židličce a je jí z toho strašně smutno a neví, co má dělat. Takže asi proto, protože... Protože tam byl ten moment té ztráty, té naděje. tak. Rozumím, rozumím tomu. No a v tu chvíli teda uh, jste srovnali vlast do, uh, do stejné délky, obě poloviny hlavy byly tedy vyvážené. Tak. A jak Pokračoval tvůj osobní proces, jak, jak, jak to pokračovalo dál, jak jsi se začala zžívat s tou situací, co všechno si proto dělala, jak si pokročila dál, aby si nedopadla právě jako ta paní, o který se četla na internetu, protože jsme zapomněli dodat, že vlastně ten příběh, který ty si objevila jako jediný na internetu, tak nebyl úplně optimistický, že, že ta paní působila, jak si říkala v tom rozhovoru, jako že to nepřijala nikdy v životě, tak taková si nechtěla být, chtěla si to trošku jinak. Určitě. Uh, já jsem celkově hrozně pozitivní člověk, ráda se směju, nemám ani nějak negativní myšlenky, jsem prostě ráda šťastná a spokojená a tohle mi trošku do toho hodilo vidle. A takhle jsem na internetu jediný článek právě, který jsem našla, tak tam psala nějaká paní, že přišla o vlásky a že si připadá méně cená pro svého muže, nehezká, že by v životě nevyšla na ulici ven bez vlasů a... Já jsem si tak nějak začala uvědomovat, že nechci jako, nevím, kolik let, jak dlouho žít s tím, že se neustále budu schovávat za to, že nechci, aby mě někdo viděl bez vlasů, budu se za to stydět, a co až pak si najdu chlapa, jak mu řeknu, že nemám vlasy. Jako, bylo tam plno věcí, které jsem si dávala pro a proti, a začala si hrát s myšlenkou, proč se vlastně za to stydět. Jsou to jenom vlasy. Uh, Kordy se takhle člověk podívá na plnoznámých osobností, který si buď prochází rakovinou nebo jinou nemocí, o vlasy přijdou a stejně se dokážou nechat vyfotit a říct: Ano, nemám vlasy, ale podívejte, tohle jsem pořád já. A do téhle fáze jsem se potřebovala dostat a nějak si to v té hlavě srovnat. Uh, tehdy já říkám, že všechny věci se nedějí úplně náhodně a. Tehdy jsem si právě tak nějak projížděla Instagramem a objevila jsem projekt Kristinky Dolejšové za normální holky. Ten projekt se mi strašně líbil, protože mi přišlo hrozně fajn, že ona se snaží poukázat na různé nedostatky žen a snažit se ostatní ženy naučit se mít rády takové, jaké jsou. Ať už jsou to větší boky, špičky, malá prsa, cokoliv. A já jsem tak nějak si začala pohrávat s myšlenkou, že bych vlastně mohla zkusit Kristinku kontaktovat, a mohli bychom zkusit dát dohromady třeba nějaký rozhovor nebo něco. A tehdy to byl asi trošku sobecký, ale já se potřeba vypovídat. Potřebovala jsem někomu říct, stalo se mi tohle a tohle uh, musím se o to s tebou podělit, a potřebuji předat něco dál že jenom si nemyslí, že sdílení takovýchhle věcí je sobecký. To bych, do toho ti chci stoupit a vyvrátit ti to, protože jak jsem říkal v úvodu, tohle je v podstatě to, co my tady teď děláme, je velká služba, protože, protože spousta lidí má různé předsudky o, různých věcech a dokud nepoznají právě někoho, kdo ví, že se jmenuje Agáta a neví, jak vypadá, tak se vždycky budou potom na té ulici otáčet a říkat, že tam má asi rakovinu a, ne, a, a, proč je holá, nebo se zbláznila, to je nějaký módní trend, jo, asi víš, o čem mluvím, že jsi asi určitě prošla taky nějakým poznámkama a jenom bych jako chtěla, by nikdo Uh, nikoho nesoudil za sdílení uh, jakýchkoliv takových zkušeností, to rozhodně není sebecká záležitost. Já si myslím, že to je naopak velmi důležitý i pro děti, aby, uh, aby viděli příběhy lidí, protože tak sama si ten příběh postrádala. Takže uh, super tenhle ten krok a vy jste teda, uh, Četl jsem, uh, dopracovali to do článku do celostátního e -dnesu, nebo do Mladý froty dnes. Mm -hmm. Jak, jaký to pro, na tebe mělo psychický uh, efekt? Pomohlo to? Uh, vlastně, když to poprvé Kristýnka zveřejnila, tak to zveřejnila na svém bloku, který psala. A... Nebo takhle, ještě jinak. On to byl projekt, kde nás bylo více roholek. Každá měla něco, každá měla nějaký, prob... nechci říct problém, nedostatek nebo něco, s čím se chtěla svěřit a víc tím ven. Stejně tak jako já. Já jsem se tam vlastně tehdy seznámila s těma ostatníma lidma a to už bylo jedna z věcí, která mi strašně pomohla. Že jsem zjistila, že ano, já mám nějaký problém, ale někdo má zase jiný problém. A vlastně to začalo strašně hezky fungovat. My nafotili jsme i nějaké fotky, kde já vlastně poprvé jsem se nechala nafotit bez vlasů. Ne, to nebylo poprvé. Pardon, nebylo to poprvé, ale poprvé, co to pak jakoby vyšlo veřejně. Profesionální série nějaká tak. taková. A tam jsem si vlastně poprvé před plno lidma sundala vlasy. A. Cítila jsem se tak nějak napůl nekomfortně a napůl komfortně. Doteď to nedokážu úplně určit, protože jsem se cítila jako nahá před neznámýma lidma, který znám vlastně chvilku, ale zároveň jsem se cítila strašně komfortně, že nikdo z těch lidí, který tam jsou, mě neodsoudí. Že si neřeknou, pane bože, ona je plešata, vypadá hrozně. Ale naopak jsem tam viděla neskutečnou podporu těch lidí jako páni, ona nemá vlasy a přece jenom do toho jde. Což byla taková první Psychická podpora tam, teda když nepočítám samozřejmě rodinu, přátele, všechny ostatní, ale to podpora té veřejnosti. A takže tam jsem si začala nějak uvědomovat, že ta veřejnost kolikrát na to nekouká tak strašně špatně, jak jsem si myslela. Že jsem pořád měla pocit, že je se mnou něco špatně. Ten projekt za normální holky je skvělý, je očividný, že to funguje i na tvém případu a nezlobí se tak trošku na zdravotní systém, že takováhle pomoc, takováhle podpora nepřišla už mnohem dřív, když si se poprvé o alopeci dozvěděla oficiálně. Uh, nezlobím, ale za prvé, já bych asi nehledala už dál zdravotní pomoc, protože tím, že jsem zkoušela tu psychosomatičku, tak jsem z toho byla taková opravdu demotivovaná a už jsem nechtěla žádnou jako takovouhle nějakou vyloženě psychologa a tak. Druhá věc je, že já neberu alopeci jako nemoc. Ono je to neinfekční onemocnění, ale já tomu nechci říkat nemoc, protože jsem zdravý člověk. Takže alopeci nazývám handicapem. Což byla další věc, která mě právě nechtěla do toho zdravotnictví už úplně jako tlačit a spíš jsem byla ráda za tu spíš takhle jako společenskou pomoc. Civilnější Tak, pomoc. nějakou víc humanitičtější, mm -hmm. když to tak řeknu, než zdravotnickou, protože jsem si pořád nějak nechtěla tu alopeci jako tu nemoc přejmout. No a jak to snášíš, když asi se s tomu v životě nevyhnula, že někdo má spojenou uh, holou hlavu právě jenom třeba s leukémií, uh, s rakovinou a tak dále. Uh, nastávají takovýhle fópa, že tě někdo začne na veřejnosti právě jako litovat uh, a, a mluvit, mluvit o, o tobě jako o onkologickém pacientovi a, a vy, vysvětluješ to třeba na potkání cizím lidem nebo nastavit tyhle ty situace? Úplně se mi to nestává. Oni lidi, experti jsou na to děti. Děti jsou úžasní v tom, že kolikrát se mi stalo někde na koupališti, děti přijdou, koukají, ukazují prstem a ptají se. To je v pořádku naprosto. Mám takhle zážitky z čekárny u doktora odevšať. Je to úžasné, že ty děti jsou v tomhle takový bezprostřední. Ale ty dospělí přece jenom nejsou takový, že by přišli a zeptali se nějak napřímo, ukazovali si. Je pravda, že když jedu metrem, lidi se podívají, ale tím to končí, což je pro mě taky úžasné zjištění, protože jsem si vždycky myslela, že když pojedu metrem bez vlasů, takže všichni budou zírat. Nezírá nikdo, Podívaj se, ale tím to končí, což je takový milý na jednu stranu. Ale když někdo přijde vyloženě nebo by přišel a zeptal se, určitě odpovím, vysvětlím. Je to přirozený, protože je to s tím tak spojený, že když má někdo leukémii nebo rakovinu, tak ty vlasy nemá. Je to pochopitelné. Kdybych já takhle viděla další holohlavou holku na ulici, určitě bych si taky říkala, má alopeci, má rakovinu, má leukémy. Může to být cokoliv, nebo je to modní trend. Nikdy ten člověk neví. A i si pamatuju, tady nastal jednou takový zvláštní spor, co jsem měla. A na vysoké škole, když jsem poprvé přišla s parukou, tak za mnou přišla kamarádka s tím, že je hrozně trapný se mě na to zeptat a že se o tom nechci mluvit, takže nemusím, ale že si všimla, že mám paruku. Takže jsme si se normálně sedli, vysvětlila jsem jí to a byla jsem vlastně hrozně vděčná za to, že se někdo nebojí za mnou přijít a zeptat se. A Jednou jsem byla jako nařčena z toho, že to taky není úplně správný postup, že třeba kdyby byl někdo v mé kůži, věděl o tom handicapu, měl tu paruku a někdo takhle za ním přišel, takže by se jako urazil, že se ho na to vůbec někdo ptá, co si to dovoluje. Aha. No takže už i tenhle názor jsem uh, dostala, takže nemůžu vůbec říct, co je z toho správný postup. Já jsem ráda, že někdo přijde, zeptá se a mluvíme o tom, že to není tabu, ale může se to někoho dotknout a chápu to. Tím, že třeba se někdo pod ty paruky skrývá, není mu to komfortní, má buď tu alopeci, euh, leukémie, rakovinu, nechce o tom mluvit, je mu to nepříjemné to téma, proto tu paruku nosí a někdo přijde a začne se vyptávat. Jakým má uh, tenhle handicap? Děkuju teda za to upřesnění, že tomu nemám říkat nemoc. To je i pro mě důležitá informace, protože uh, říkám, jak jsme se říkali na začátku, před natáčením pro nás, moderátory nebo průvodce těmi příběhy, je vždycky složitý uh, najít to správné pojmenování pro spoustu těch věcí, aby jsme někomu neublížili. Takže děkuji za, za to upřesnění. Uh, má Alopecie nějaký limity teď v tvém běžném fungování? Přemýšlel jsem třeba nad tím, uh, viděl jsem teď fotky, že jste si uví žívali na pláži s partnerem, koupání a tak dále. Jak to třeba máš s obočím, s řasama a tady s těma věcma, které jako dekorativně, dekorativně, máš teda vidět, tak nehrozí si ti to třeba smije, nebo tam se možná hloupě, ale myslím si, že to možná může být zajímavý. To není hloupá otázka a mám na ní hrozně jednoduchou odpověď. Já chodím takzvaně na mloka. To, znamená, to znamená, znamená, že se odlíčím, sundám si vlasy, sundám si řasy, umiju si obočí a vypadám jako mlok. A tak chodím. <laughs> a ne neuvažovala jsi o tom, že se necháš vytetovat? Já ne? ho mám vytetovaný. Máš ho vytetovaný. Mám, mhm. mám vytetovaný obočí s tím, že podle toho, kolikrát, jaký si vezmu vlasy, tak se ho třeba dokreslím podle té barvy a podobně, ale vytetovaný ho normálně mám. Uh, Mikroblindingem, ale takže když se ho jakoby do odlíčím, tak pořád tam je vidět, že nějaké obočí mám, ale i když jsem dřív vlastně ho vytetované ještě neměla, tak jsem chodila i máně bez obočí. Mm -hmm. Ještě víc na mloka. <laughs> na mloka, to je no, super No, já právě jako mlok, když se odlíčím <laughs> a jdu bez vlasů. Je teda ještě pravda, že k vodě chodím s turbanem, protože ono přece jenom spalet si tu tenkou kůži na hlavě není úplně příjemný. A taky spíš s kulichem občas. Občas spím s kulichem, ano, protože já spím s otevřeným oknem, takže, když je venku těch minus 10, tak spím s kulichem, protože mi mrzne hlava. Mm -hmm. Hostem podcastu Slyšíme se s podtitulem Každý může změnit svět je Agáta Ulrichová A teď budeme pokračovat a budeme se bavit o nějakých, řekněme, láskověcech, protože to taky do toho příběhu patří. Slyšíme se. Důležitá otázka: Ty si na začátku zmiňovala, že jedna z velkých jedno z velkých témat, který se převalovala v hlavě, bylo najdu si vůbec kluka, budeme vůbec nějakých kluk chtít. Já teď, protože jsem tvůj sledující na, na, Instagramu, tak jsem zaznamenal, že, že máš chlapce, moc vám to spolu sluší, tak jak celou tuhle situaci přijal, jak jste se seznámili, jak, jak, jaký byl ten tvůj nevlasový coming out, když to tak nazvu. Tak chlap je celkově moje hrozně oblíbený téma v rámci alopecie. S přítelem se známe 9 let, Známe se ze střední školy a to je taková trošku další love story. No. A trošku nám to trvalo, protože ve zkratce na střední on chtěl mě, já nechtěla jeho, na výšce jsem chtěla já jeho, on nechtěl mě. A pak jsme se úplně náhodou potkali na vodě, kam jsme jeli se stejnou partou dokonce, aniž bych věděla, že tam bude. Tehdy měl ještě přítelkyni, takže to bylo taky takový složitější, ale... Ona byla teda hrozně fajn, ale... <laughs> ale mě <míjí. laughs> ale, ale, ale tak říkala jsem si, že bychom se k sobě hodili, ale nechtěla jsem do toho rozhodně šťourat. No, pak jsme se vlastně vrátili z vody, s přítelkyní se rozešli, ráda bych zdůraznila, že ne mojí vinou. Mm -hmm. A no, nějak jsme se dali dohromady a Zatím to funguje. Takže tam byla ta situace jednodušší v tom, že už jste se znali. Takže, takže on v podstatě jako všechno věděl. Ano. Nečekal tě takový ten jako wow, wow, okamžik, že teď to teda musím říct. Aby... Ne, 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 Wow okamžiky jsem si odbyla předtím několikrát, ale, ale vlastně přítel nynější, tak ten to ví už dlouho a co na něm mám ráda, že mu to absolutně nevadí. Já právě, jak jsme byli na té dovolené, tak jsem se ho jednou ptala, jestli můžu způsobit fopa přijít na nějakou akci bez vlasů jestli mu nebude vadit, protože to přece jenom přitahuje pozornost a bylo takový hezký, že mi řekl, že mě má rád proto jaká jsem, ne pro to, jak vypadám. Tak to je přece hmm, to je taky taková ta věc, kterou každá plešatá i neplešatá holka chce slyšet. Tomu rozumím. A můžeš popsat, když jsi říkala ty, ty wow efekty, že probíhaly teda předtím, byl některý, který by si radši smazal a který byl fakt jako trapnej ze strany teda toho chlapce, předpokládám. Ne, úplně <laughs> trapnej, jenom mě to občas dostane do takových tipných momentů. A pamatuju si, že jsem jednou takhle byla na rande, s nějakým chlapcem, kterého mi dohodila kamarádka a já občas, když už jsem po té druhé skleničce, tak mám takovou potřebu být občas vtipná <laughs> a chlapec uh, si hrozně uh, no trošku si naběhl, protože nevím z niči, už ani nevím, jak k té konverzaci došlo, ale začal takovým tím, jako, že není povrchní, že uh, určitě se mu líbí všechny typy holek, že vyloženě není jenom na nějaký určitý a tak, že má rád i jako silnější holky, hubenější holky. A mě už to po té druhé sklenice nedalo a když jsem ho tak poslouchala, tak říkám, no a si představit třeba chodit s holkou, já nevím, třeba bez vlasů. A on no, chudák do sebe tak do kopto no, a říká, ty jo, s holkou bez vlasů to ne, to fakt ne, to je korunka krásy každý holky. No, jak já už jsem měla dopitou tu druhou skleničku, jak jsem si sundala vlasy a říkám, pro mě tak to hodně nebude fungovat a odešla, no, tak Teda to byla dobrá smeč teda. No tak no. naběh si, no. no ale tak... jako určitě, bo začal se omlouvat mě pak až bylo jako líto, ale aspoň jsem věděla hned na čem jsem, což je v tomhle hrozně fajn, že průbnuju. Mm -hmm souhlasem A hlavně tak jako pokud vyslovím větu, že je mi, jako, že mi záleží na té duši a ne na tom zevnějšku a pak tohle, tak <laughs> to je docela dobrá, Dobrý vstupní konkurs takový, který tak, mi prošel. Tak. Jako bylo to rychlý rande a aspoň nebo třeba pak mě zvát na další. <laughs> Žádná ztráta času. Peníze. tak. tak. Přesně tak. <laughs> No, já bych chtěl zmínit, že být letuškou tě moc sluší. Měl jsem tu čest, že jsem s tebou letěl, když jsme utíkali před tvrdým lockdownem na Kanárský ostrovy, tak jsme spolu měli jeden let a viděl jsem tě v práci. Nicméně, když se vrátím k tomu tvému vyprávění, když jsi mluvila o práci, tak, tak jsem zaznamenal takový jako jemný niance, že ty si měl strach, aby si o tu práci nepřišla. Že jsi, protože ta letuška já to nevnímám tak, že by nutně musela letuška být jako katalogově krásná žena. Možná i proto, že mám za sebou pár letů po státech a tam, tam, se to tak jako neřeší. Tam to jsou i věkově je velmi odlišné jako kategorie lidí a, a i chlapy jsou tam takový jako pestrý, řekněme, v Evropě většinou lítají hezcí stevardi, hezké letušky, většinou jako opravdu Barbie a Ken, když bychom to měli tak přirovnat. Tak, tak tam, kvůli tady té povrchní doložce tvého povolání, tam byl ten strach, že by to nemuselo pokračovat? Já jsem se spíš bála, jak to, bu, jak to budu dělat. Protože uh, přeci jenom v té firmě se všichni známe a bála jsem se toho, aby na mě nikdo nepřišel s tím, protože my vlastně podstupujeme docela i složitý, náročný medical testy a různé teď přemýšlím, jak se tomu říká, prohlídky a tak. Takže jsem se bála, aby nikdo nepřišel s tím, že co mi je, proč nemám vlasy a jak to, že lítám. Protože právě se dostáváme opět k tomu, že plno lidí a lopeci nezná v životě, oni neslyšela. Pak jsem se bála další věci, lítáme právě kanáry, abych neotevřela dveře a vlasy mi neulítly. Takže takovýho ty maličkosti jsem řešila a bála se celkově, jak to budu dělat, jestli tak můžu fungovat, jestli, jestli vůbec existuje plešatá letuška, což bych ráda doplnila, existuje. Znáte se? Neznáme se, neznáme se, ale četla jsem o ní uh, nějaký článek, který vyšel, myslím, kde on to bylo, na seznamu, někde jsem to četla, na idnesu, e někde jsem to četla. A právě tam bylo jakože úžasný wow, že lítá letuška bez vlasů a byl tam s ní nějaký rozhovor a říkala jsem si super, konečně, konečně to je jako normální, nebo nevím, jestli úplně jako ještě furt v dnešní době normální, je, je, ale že Je se to na tom pro, pro tebe, tvoje, tvoje normálnost to je. je, to, je to normál, každý z nás je normální něčem jiným, takže jako já jsem úplně alergický na to, když někdo řekne to není normální. Pro někoho to není normální a pro Dobře. někoho jen to normální je. Ale že už se to začíná tak jako brát. Přišlo mi to takový jako hezký, že, že přece jenom někdo dál boří to tabu. No a ty jsi pocítila si nějaký náznak od svého zaměstnavatele nebo od někoho jako z branže, že by to byl problém, když by si uh, letěla ve, bez vlasů. A letěla jsi vlastně někdy už bez vlasů? Uh... Tak od společnosti určitě nikdy, nikdy mi nic nedali najevo, ale ono je to tam asi takový veřejný tajemství, že všichni to vědí, ale nějak víc o tom nemluví a kdo mě zná, tak to ví, kdo to neví, tak se zeptá, nebo se to dozví z Instagramu, protože tam taky funguje, Poletu Je, tebe neznám, ty seš fajn, můžu si tě přidat a pak ty máš mm -hmm. vlasy. No, ale teď nevím, už ta druhá otázka. Jestli si někdy letěla bez paruky? Jo, neletěla. Neletěla, raději tam s těma vlasama, protože opět se dostávám k tomu, že nemusím nic vysvětlovat, je to pro mě komfortnější. kdo to ví, ten to ví, kdo to neví, nikomu do toho nic není. A spíše mi to tak jako pohodlný, že nechci, nechci nějak No, to je v pořádku, tak nechceš, to je, to je dobrá odpověď. Já spíš ta otázka směřovala tam, jestli jako um, třeba nemáš strach, že by to bylo ne, jako nevhodný, nebo, uh, nebo tak, jestli, jestli to není, jak to říct, jestli to uh, není potlačovaná odpovědnost vůči druhým, jestli to formuluju dobře. Víš, jak to myslím? Jako, ne, že... ne, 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 tady je to čistě jako moje rozhodnutí a i kdyby vlastně mi někdo chtěl něco říct, tak vlastně nemůže, protože je to pořád braný jako teda zdravotní dispozice a já s tím nic neudělám, že kdyby někdo přišel a řekl, promiň, ty nemáš vlasy, protože že nemáš vlasy, tady nemůžeš lítat bez vlasů, tak to prostě nemůže. Je to tak, mm -hmm. to, to stejně tak, jako kdyby, já nevím, teď to vezmu v jiný práci, někdo neměl ruku a ta ruka mu tam úplně nechyběla, tak taky nemůže říct, ty nemáš ruku, já tě nevezmu. Rozumím. Já když jsem načítal články o alopeci, tak ty uh, trpíš tou verzí, nebo netrpíš, ale uh, postihla tě ta verze, která se jmenuje Univerzum, je to tak? nebo? je Universalis. Universalis, to znamená, že to je kompletní ztráta, tedy ochlupení řas, obočí, veškerého toho, co roste z kůže, tak. Ale jsou tam i různý, jako méně závažnější, uh, je to jenom ztráta vlasů. Uh, pleš u pánů třeba. A tak nějak jsem jako pochopil ze všech těch zdravotnických článků, že to všichni popisují spíš tak právě jako by mužskou záležitost. A že ale toto to procento žen podle těch statistik tam je celkem vysoké, myslím, že 40 nebo 60 procent. Znáš už dneska nějakou další ženu, která je bez vlasů kvůli alopecii? Znám většinou takhle ze sociálních sítí. Uh, osobně znám jednu, ale ta se s tím pořád ještě nějak nesmířila, takže nosí paruky a není prostě ještě v té fázi, že by jí přišlo komfortní to někde sdílet nebo necítí se tak prostě dobře. Ale jinak takhle z těch sociálních sítí hodně, i mi hodně holek píše, ať už s různýma třeba dotazama, různou pomocí, nebo si potřebou prostě jenom vypsat, že se jim to stalo a že mě sledujou. A že doufají třeba, že taky někdy takhle to odhalí, ale že zatím ještě ne. Nebo naopak, že už s tím vyšli na sociální sítě, i chodí bez vlasů, je to různý. Takže z téhle skupiny hodně. A jinak uh, ta alopecie má vlastně nějaké ty tři druhy. Je to ta alopecie aretea, a to jsou vlastně jenom ty kolečka, na kterých já jsem začínala. Uh, co se udělají ve vlasech, pak je alopecie uh, totalis. A to je kompletní ztráta vlasů, ale zůstanou řasy, obočí, veškeré ochlupení. A pak je ta univerzális, a to je vlastně veškeré ochlupení řasy. A to, a to jsou zároveň i stupně, jakože to začíná u toho? Nemusí ne? být, nemusí. Někdo může mít třeba jenom areteu 50 let celý život, neví se, protože ono vlastně tím, že nikdo neví, co to způsobuje, tak nikdo neví, čím to léčit. Takže mě třeba i bylo řečeno, že možná těhotenstvím mi narostou vlasy, tím, že vysadím antikoncepci nebo celkově změnou prostředí, že to může opravdu ovlivnit cokoliv. Cítila jsi někdy, že by si byla radši mužem? Že by si to měla bez vlasů jako muž jednodušší než žena? Přemýšlá se někdy o tom? Je, můžem bych chtěla být každou chvíli, ale ne v tomhle hledisku. teda. <laughs> a kvůli čemu teda? <laughs> o, tak. <laughs> Různě. <laughs> no ne, to klidně pojďme rozvinout. Jestli, jestli se to ne, netýká něčeho, o čem nechceš mluvit, ale týká se to třeba jakoby i nerovnosti ne, v životě to nebo ne, tak? Jenom ne, jenom kolikrát to je takový to povzdechnutí, že chlapy to mají lehčí, samozřejmě a tak, ale to spíš mluvím jako o Potřebuju čůrat, zajdu za nejbližší keř. Tak vy jste příklady. Okay. Tak to okay. si kolikrát odfrknu, že bych chtěla být mužem. Ale, ale jinak... A mají to muže jednodušší bez vlasů než ženy přece ne, jenom? Myslím, si. myslím ne? si, že je to tak na nastejno, protože i proto chlapa přece jenom, když je to třeba taky mladý kluk, který se chce líbit ženám a začíná přicházet o vlasy, když je to třeba nějaký, já nevím dejme tomu muzikant, taky znám jednoho muzikanta, který se s tím trápí, vlastně o vlásky přichází a uh, nosí kšiltovky, není mu to prostě pně příjemný, takže nemyslím si, že je to vyložen jenom jako třeba ženský diskomfort, ale určitě i pro ty pány je to. No a zároveň existuje spousta žen, který řeknou, že přitahují holohlaví muži. Mm -hmm. Zažila si nebo slyšela si někdy uh, tohle od muže, že by ho přitahovali holohlavé ženy? Mm -hmm. Ano, slyšela dokonce od svého bývalého učitele ze střední, což mě jednou hrozně potěšilo, uh, protože tehdy už mě neučil, nějak jsme se náhodou potkali a on mi právě říkal, že mě takhle jako sleduje na sociální síti a že teda mu přišlo hrozně super, že jsem s tím vyjela. A ten začal z ničeho nic. To je strašně super, že nemáš vlasy. To je hrozně jako pecka. Já bych strašně chtěl mít holku bez vlasů a přijít za kámošima a říct: tohle je moje přítelkyně, koukejte, ona nemá vlasy pak, jako když jsem zjišťovala, proč ho to tak strašně fascinuje, tak jsem se dozvěděla, že důvod je Dáda Patrasová v náštěvnicích. Že je to prostě sex symbol a že mu to připomíná a že plechatá ta holka je prostě super. No hele, na, na všem se dá něco najít. Já na mě koukala, tady. protože to bylo poprvé, co jsem se s tím setkala, jo. Takže jsem z toho byla vykolejena, říkám, to to jsem vůbec netušila, že to jako opravdu může být takhle taková pitomost a pro někoho to fakt je jako sex symbol. Aha. Máš ty, když se bavíme teda o těch symbolech, tak vynecháme to slovo sex, ale máš ty ve světě nějaké uh, ikony, uh, symboly někoho, kdo uh, tě fascinuje? Může to být třeba Shinnet O'Connor nebo někdo takovej, kdo, kdo je ti třeba právě i tím, že že nemá příliš vlasů blízký, dá se to tak říct? jako? Já asi vyloženě... Uh nemám nějakého úplně idola, samozřejmě obdivuju plno lidí, fascinuje mě, čeho jsou lidi schopni, co dokážou udělat, vytvořit, různě se takhle poprát se všema věcma, co jim kolikrát svět hodí, klacky pod nohy, takže může to být nějaká fakt opravdu známá osobnost a může to být kamarádka nebo nějaká známa, která se popere s něčím, s čím si říkám páni, to není úplně jednoduchý nebo obdivuji za to, takže určitě každý je takový malý hrdina v tomhle, který si zaslouží obdiv. Se? S jakou nejhloupější poznámkou na holou hlavu jsi se kdy setkala? Asi od mojí sestřenice, která mi řekla, že je hrozně super, že jsem plešatá, že můžu jít na halloweenskou párty za strýčka festra. <laughs> Počkej, já, já se tomu směju, ale pobavilo tě to nebo pobavilo ne? Pobavilo mě to opravdu protože to jsem, jsem si v tu chvíli jako popřemýšlela, že kdybych se trošku spala a udělala si černý kruhy pod oči, tak mám vlastně kostým hotový za pět minut a není to vůbec špatný nápad. Takže určitě si píšu do seznamu věcí. A pak ještě mě jedno hodně pobavila kamarádka, která, když jsem šla na nějaký první focení pro časopis, tak jsem z toho byla taková jako nervózní a ona mi říká, to je strašně super, tam tě nalíčí, učešou Promiň, asi jenom nalíčí a tak jako to přešla, ale mě to Jasně. přišlo opravdu vtipný. No to je jako, když někoho nevědomýmu kamarádovi řekneš, pojď, já ti to ukážu, tak, tak, tak to taky potom se člověk chytá a říká, že jsem radši nemlčel. A ano, tak, no. ano, jako těch takových situací kolikrát padne hodně a takže už si je všechny nevybavuju, ale... Stává se to a je pak takový vtipný pozorovat i ty lidi, jak se jako leknou, co to řekli a jak na to reagují, ale většinou mě to pobaví. Ještě, ještě mě nic takhle neurazilo. Dobře, a to děkuji ti. Já bych ukončil teď tu příběhovou linku okolo Alopeci, ale protože máš pro mnoho lidí stále atraktivní povolání, protože letušky jsou prostě jedno z těch povolání, což by, čím by se ty holčičky jednou chtěly stát, tak bych se ještě maličko zdržel v letadle. Zajímá mě, jestli T, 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 to prvotní nadšení, to, to, vzrušení pro tu uniformu, pro to cestování, objevování světa, jestli stále zůstává, jestli se to nestává trošku už jako stereotypem, jestli už ta práce ti nezevšednila? Určitě ne. je to, já tu práci miluju. Kor, teďka vlastně v době korony, kdy jsme tolik nelítali, měla jsem možnost osahat si plno jiných věcí, jiných prací. pracovala jsem ve vojenské nemocnici, Uh, jako sanitářka, to byla jedna z prací, kterou jsem si zkusila. Sice mě to taky bavilo, dostala jsem se do toho zdravotnictví, kam jsem chtěla. Uh, pak jsem pracovala v asilovém domě, tam mě to taky opravdu hodně bavilo. Všechny ty práce byly super, něco mi dalo, ale zjistila jsem, že pravidelný režim není nic pro mě. Takže hm, že já mám ráda takový ten organizovaný chaos a líbí se mi právě na té práci, že každý ten let je úplně jiný. Takže člověk nikdy nejde do práce s tím, že za je to vždycky na destinace, jinak dlouhá, lidi jsou jiný, vždycky je tam něco jiného. Nikdy člověk neví, co se tam může stát, takže opravdu ještě navíc po každé letáme s někým jiným v posádce. Takže se ta práce nezevšední. Je to, každý let je originál. A asi to je na tomto super a a tím, že tam 6 let, tak mě to pořád stejně baví. Kor teď po tom, co jsme se zase rozlítali po té pauze, tak opravdu jsem se utvrdila, že je to práce, která je super. Mm -hmm. uh, Přemýšlela si o tom, že právě kvůli koronapauze uh, toho třeba úplně necháš. Ten, uh, chápu, že spousta lidí z tvojí branže si hledala náhradní práci, spousta lidí i přišla o práci. Uh, tak bála jsi se strá totální ztráty zaměstnání, nebo přemýšlela si o tom, že by vlastně ta kariéra tím tímto pandemí uh, mohla i skončit? Uh, bála jsem se hodně určitě, protože uh, samozřejmě tím, že je to práce, kterou mám ráda a kdo může říct vlastně i v dnešní době, že má rád práci, kterou dělá. Takže toho jsem se opravdu bála, že se budu muset najít něco jiného, že nedej bože, půjdu někam do kanclu, kde budu si od pondělí do pátku, od kdy do kdy. A takže nebudu lhát. Byl to hodně velký strach, ale jsem ráda, že se to teda nějak jako přečkalo a Doufám, že už to teď bude jenom lepší. Tak jo, já budu držet palce, ať už se žádný takovýhle omezení nás nepotkávají, ať se ti dál daří, ať všechno funguje, jak má, ať jsi spokojená a ať tvůj příběh inspiruje a dá někomu teď vědět, že může změnit svět, i když si třeba možná v některém okamžiku na židli, když maminka zrovna drží strojek, tak si myslí, že všechno končí a ono třeba možná v tu chvíli všechno začíná. Ostatně, kdo může dneska říct, že, že je předlohou pro světoznámou panenku. My tady máme barbinky právě z kolekce Fashionistas, která je právě tou oslavou diverzity, že každá ta panenka je něčím jiná, odlišná a jedna je i taková jako ty. <laughs> je. <laughs> tak jsem... je strašně krásná. Je krásná, je krásná. No. Takže jsem si říkal, že ji tady musím, uh, musím dneska vystavit, aby tady byla součástí. A um, děkuji moc krát, že jsi přijala pozvání do Slyšíme se, hrozně mi to bavilo a jsem rád, že se ještě otevřená tomu uh, o alopeci mluvit. Já také moc krát děkuju. Ať se ti daří, mi se hezky. Taky, ahoj. Děkuji, že jste dosledovali nebo doposlouchali tenhle podcast až do konce. Pokud jste nás poslouchali v aplikacích jako je Spotify nebo Apple Podcasty, tak vás ještě pozvu na YouTube kanál 2 Tátové, kde najdete i video záznam tohoto rozhovoru. No a nebo naopak, pokud jste rozkoukali video a chcete se rozhovorem pokračovat, určitě se nás můžete i pustit do uší a užít si příběh až do konce. Ať se vám daří, hezký den. Slyšíme se?